Naposled, co jsem se díval, tak pondělí pořád ještě existuje a proto je tady Liga na ruby, aby byly síly dobra a zlá ve světě alespoň trochu v rovnováze. Do dnešního dílu dostali povolávák Michal Kvasnica a Jirka Feigl. Čau, borci. Ahoj. Ahoj. Na dálku se připojí Martin Svědík a záložník Pardubic Michal Hlavatý. Každé pondělí v 18.00 eSport.cz, YouTube, podcastové aplikace, Liga a ligové dění zleva, zprava, zhora, zdola, klidně na ruby. Borce, já mám chuť dneska začít Spartou, protože ta vypadala v Hradci velmi dobře. Víc než dobře. Nevypadala jenom Hradci velmi dobře, ale vypadá v posledních týdnech opravdu, jako z toho manšaftu cítíš sílu. A v Hradci proti ním šlo hodně věcí. A to Brian Priske se na to vůbec nevymlouval, ale objektivně musíme říct, přiletěli v pátek až ze Sevilly, kde hráli opravdu těžký zápas, pomalu v 35 stupních. Vindal v prvním poločase měl křeče v Hradci, brankář, jo. Museli ho ne oživovat, ale dostal nějakou výživu. Hrasný střídal Birmančevič na tribuně. To já potřebuji každý pondělí nějakou výživu oživovat. No, ale ty máš jiný víkendy než oni. Ale zranil se Haraslín, byl vyloučený Olatunji, plný stadion, v Hradci je prostě natěšení pro fotbal, jo? Hradec v minulých sezónách favority poměrně potrápil, protože byl nechutný, což bohužel teď teda není, jako jo, ale šlo proti Spartě hodně a ona tam jako vyhrála takovým tím stylem těch velkých týmů. Přijedu do Hradce, dám 3 góly, jeden dostanu teda, protože hold hraju 70 minut 10 a jdu domů a konec. Hmm. Michale, souhlasíš s tím, že tahle Sparta je možná silnější, než ta, která získala na jaře titul? Já tomu říkám strojový výkon, tady tohle. A Jirkovi jsem říkal v týdnu minulém, že pan Kotal potrápí. Já jsem čekal minimálně nějakou remízku, přesně z těch důvodů Evropa. Ne, nedali vůbec šanci. Do tohohle bych se ještě nechtěl pouštět, Adame, jestli jsou silní. Pořád já mám v hlavě toho Čvančaru, to byl prostě game changer, který jim ještě chybí. Kork teď, když Jirka zmínil dvě zraněná křídla. Ale tam jako není moc. Promiň, že ti do toho skočím s Čvančarou, naprosto souhlasím, ale já mám teďka tak nějak pocitově dojem, že se do toho zapojuje víc borců, než na konci toho jara. Je to pravda. Máš tam Rineše, který do toho vstoupil poměrně razantně, hraje pravidelně jako lači víc, teďka začíná hrát Karabec, co se chci zeptat. Není to jenom konec jara, ale je to i začátek sezóny. Ještě když si vybavíte zápas v Kodani, tak tam Priske střídal a byl to prostě snížil kvalitu týmu. Teď už se to nestává, protože Karabec se oživuje, měl prostě ten problém s tím vyloučením, nahoru jde Olatunji, nahoru jde Rineš. Pravý bek jde nahoru, Jirko. Zlačího, pravý bek jde nahoru, hrál zase líp než minule. Ale který? Presiádo. Ty jsi se no a teď Lači jde nahoru. Jasně. Za mě je Lači, jakoby, musím říct, jeden z nejlepších hráčů, třeba top 3 hráči ve Spartě v tuhle chvíli. Takže ten v objem hráčů, který Priske může použít a opravdu jako nesníží vůbec kvalitu, je velký. Jediný jméno, který jde dolů, je Jarda Zelený, což mě překvapuje. A nechápu to moc. Možná je to kluk, který mu vadí tak velká konkurence, kterou pro něj vytvořil Rineš. Tak já řeknu ještě druhý jméno, protože mě chybí Kovář. Vindal zatím není na Kovářově úrovni. To bylo vidět, ano. Já jsem to nechtěl říkat, protože já přijdu každý pondělí do redakce a tady klukům vyprávím, že Vindal za mě zatím málo. Jo, já nezapomenu prostě slova Jardy Blaška, legendy Sparty, který říkal, jo, skvělý, moderní doba, kluci musí umět rozehrávat, kopat do balonu, že ten golman je tam taky od toho, aby něco chytil. A za Vindálem jde prostě jako opravdu. Vám vyjmenuji 5 gólů, který podle mě měl chytit. Je to gólman ve Spartě, je dobře placený, je na hraně dánského nároďáku. Jako, takže v Hradci gól, v Sevilla, na Betisu gól, vezmu v Jablonci gól, s Dynamem Záhřeb z dálky jasně rána, ale na přední tyč. Penalty proti Kodani se mně vůbec nelíbily, nebyl živej. Jo, zatím, já neříkám, že Matěj Kovář taky začal minulou sezonu velmi špatně v Teplicích, si tam hodil 2 góly, potom v derby. Z Baníku Klíma mu tam taky nachytal ze 30. A začal taky velmi špatně. Já neříkám, že Vindal na jaře nebude Matěj Kovář, jo, ale v tuhle chvíli já od něj prostě čekám víc. Jenom i ten gól, jo. Kontrast, plzeňský Staněk, ten chodí hlavou dopředu proti vlaku a Vindal se tam nechá zmasakrovat maličkým vencoupilařem.
No ono mu to vypadlo. No, navíc, to je prostě no. Problém je, že mu to vypadlo. Jako, a nebylo to nějak za mě těžká situace. Zase to je gol, který jde za ním. To, že on má, jako on má fantastický nohy, opravdu rozehrávku, skvěle vybíhá. Proti, vypadá dobře u toho. Proti Plzni skvěle hrál skvěle vysoko a pochytal x pasů za obranu, jenomže tam byla úplně v klidu to rozehrál, protože kopat umí. Ale zatím jako v bráně, takový to základní brankářský řemeslo, mně přijde, že mu nejde, třeba je to i smůla. Jako. Hele, Adam Karabec, dva góly v Hradci, byl vidět i na Betisu, ne úplně v tom nejlepším světle, ale po tom trestu za ten nesmysl proti Karviní, jako začíná fakt hrát Karabec tak, jak doufáme všichni, že by měl začínat hrát? Myslím si, že to chytl za správný konec. To, my jsme tady byli vlastně spolu, když se to stalo, nepochopili jsme to nikdo, měl to ve svých rukou. A evidentně po té pauze mě se líbí. Jo, a to nemyslím jenom ty dva góly, je cítit, je znát. I na tom Betisu, dobře, část lidí mu řekne, ty Ježíš, Maria, ty jsi to zazdil. Byl v té šanci, dostal se tam. Mně to je sympatičnější, než kdybych ho neviděl. A takové zápasy měl dřív, že jsi neviděl, že je na hřišti. Já bych tomu řekl ještě jednu věc. Pozor, ono už to začalo tou Karvinou. On proti té Karvině dal krásného góla a byl nejlepší v první půli. My jsme ho s Pavlem Šťastným měli napsanýho jako muže zápasu a on pak udělal úplnou bláznovinu. Jako jo. Takže on už hrál s tou Karvinou dobře. Pak si to vyžral. Jo? Třeba to byla rána, kterou potřeboval dostat. Bavili jsme se o něm v e-scoutu, že všechno má nalajnovaný, že mu všechno jde. Třeba to bylo, Priske na něj byl rozhodně naštvaný, jako jo? I když on samozřejmě zachová nějaký dekorum. Jo? Ale... No, hele, Sparta je teďka za mě opravdu jako ultrasilná. Jako fakt z těch zápasů, víš, i jsou Plzní. Jako 2-1 sice, ale jednoznačný, pro mě jednoznačný zápas. Sparta prostě to měla v rukou celou dobu. Jasně, Vítík, někdo mi řekne, že Vítík vyhlavičkoval v poslední minutě gól z brány, no ale Sparta taky měla šance, takže to byla taky vlastně, jako, ale to byla jedna z mála z plzeňských šancí. A Sparta herně byla jasně silnější. Jejich rozehrávka v tuhle chvíli, Kairinen, Lači, Sadílek, Panák v prostředku hřiště. Včera to hrál Serencen, hrál to líp než minule, když jsme to řešili, ale hrál to proti Hradci, to bych jako Hradec opravdu nedal té Spartě, nebo tu Spartu nějak jako nerozrušoval v tomhletom, takže je fakt silná a zvětšou se i ty možnosti, a když Karabec, ještě ty dva góly, to je vidět, jak ten kluk to umí prostě. Úplně v klidu podíval se, uklidil to, Bajza je považovaný za jednoho z výrazně lepších ligových brankářů a vůbec jako neměl šanci. A víš, co jim se daří, když někomu vypadne forma, tak oni to nějak schovají, dám příklad, Sadílekovi vypadla forma na začátku podzimu, to jsme se taky zhodli, teď zase je všude. Tak předtím to za něho vzal Lači, jo, Karina dobře trošku vypadl, stopeři. To ještě včera nehrál nejlepší stoper ligy momentálně, Filip Panák, jo. A máš další tři jako topoví útočníci, vypadne ti nalomenej Birmančevič, zapadne ti tam Haraslín nebo někdo jiný. To se mi líbí, protože na Slávii jsem cítil, když to úplně nelepilo před týdnem, před dvěma Zafirisovi, třeba Oskar, ta středovka, útočníky tam pořád střídali, teď už se konečně opírají o Mojmu Chytila. Tak tam to bylo znát, ale Sparta si s tím dokázala poradit. Padlo tady jméno Haraslín, chce se zeptat, ten zápas na Betisu mu hrubě teda jako nevyšel, jakože hrubě. V Hradci střídání kvůli brzkým zdravotním problémům. Jaká je vlastně, jako, jaký jsou požadavky na hru křídla v současném fotbale? Je to tak, že je v pořádku to, že je jako vyflusaný po hodině hry? Protože no, já bych to pochopil, abych byl vyflusaný po 5 minutách hry. Karel Brickner to říkal, že jeho ostrý kraje musí střídat v 60. minutě. Že když je nemá střídat v 60. minutě, nechával tam akorát Karla Poborského, protože ten uměl šetřit silama. Jako jo. Ale Haraslín za mě splňuje přesně to, co má hrát křídlo. Jeho problém je taková ta křehkost. Jo. Za prvé, není tak silný v soubojích, ale to já mu vůbec jakoby, jako neberu za úplný zápor, ale mně přijde fyzicky křehkej. Často musí střídat nebo nehrát, často už odchází ve druhém poločase. Proč Rineš na Betisu taky odešel, protože přece uměl Haraslína a měl to jako těžký, protože Haraslín už to nedával fyzicky, ale s jeho konstitucí je to podle mě docela normální, jo, protože nápor na ty křídla je obrovský. Oni co dělají? Oni všechno dělají v absolutní rychlosti, pořád to musí zkoušet, pořád se dostávají i do střetů, protože ty obránci po nich jdou, Haraslín hraje 1-1, takže je to složitý, těžký fyzicky.
jediný něco Sparta by měla udělat s takovou tou jeho křehkostí. No. Já s tím moc nesouhlasím, pro mě je to vykřičník, protože kdyby on byl typ, který obhospodařuje celou tu lineu, tak chápu, že jde vyflusanej 60. dolů. Ale já vidím to, co Jirka zase, ale ne, on má pravdu v tom, že v Evropě ty křídla hrají od půlky nahoru. Ale on takhle hraje. Ale proč je teda vyflusanej? Everton v Baníku hraje taky jenom od půlky nahoru, ale drží každý zápas 90 minut. On tomu k pozovi Everton nepomáhá, tak jak nepomáhá Hraslín. O to víc jsem překvapený, že ani s tím, že to je hráč pro jednu stranu hřiště, když to přeženu, je vyflusanej. Ale já mluvím o tom, že to je problém, ta jeho křehkost právě, tato, a to by, nemyslím jako zranění, a fyzickou křehkost. Mně přijde, jako kdyby mu to chybělo, ta fyzička prostě větší, kterou třeba Birmančevič, který proti Kodani vypadal, že normálně ho budou muset odvíct. Počkej, promiň, mluvíš o fyzičce jako ve smyslu nějaký jako fyzický konstituce, která ho předurčuje podle k tomu být křehkej, anebo do kondice. Podle mě ta jeho konstituce prostě mu nedává možnost, aby byl na tom fyzicky líp. Myslím, prostě. Mně se zdá, že jo, protože to vidím každý zápas. Každý já zápas. Jako v té lize vidím jako křehčí fyzicky borce, než je Hraslín, který jako vydrží jezdit. Jako. No ale ne, vemte si, na jaký úrovni teď hraje Sparta. Sparta hrála prostě na Betisu. Jo, a Plavšič jako nebude kdyby hrát nic. Já jako na to nedokážu úplně přesně odpovědět, ale vidím tam tenhle ten problém, vidím tam ty jeho obrovský plusy, protože, jak říká Michal, hraje to křídlo evropsky opravdu jako do velké soutěže. Proč není v Itálii? Asi tam je nějaký problém, je ve Spartě. A já vidím problém tohleto, protože fyzicky on nedává víc času, ale on to nedává viditelně. Jako, no, jako jo, jo, jo. A já říkám, že to je problém, ale tam já jako to vidím v jeho konstituci a v jeho jakoby, on dostává fakt naloženo. A on podle mě to jako ne, on to podle mě jako, mu to tělo nebere. Tam ještě jeden problém kolem, kromě toho, že teda borec ti nevydrží rád celý zápas, což teda pro tebe třeba může být OK, tak já vlastně vím, že po hodině hry nějak ta Sparta vždycky změní trošku jako systém hry, protože jedno z těch křídel často on musí dolů. Že mi to přijde jako velmi čitelný. Ta Sparta je úplně v pohodě rozjetá, na tom se shodneme, není žádný problém, ale víš jako, že to přijde v tom mači. Dřív nebo později. Ale já třeba s tím nemám problém, když mám, pokud se Pešek postupně bude zvedat, pokud mám Karabce, pokud je tam připravený Ševčík, Olatunji, Sejk, okay. Tak jako naopak, i mě se Michal trošku sepral Priského za to, že nepostavil Hrastýna v derby. Zatím si stojím. Ale možná zatím bylo právě něco takového. Klidně je to možný, zase na druhou stranu. On občas třeba vymění, že postaví Birmančeviče nebo Hrastýna a potom má tuhletu atomovku jako na lavici. A ten mu přijde v 55. minutě. Hrastýn jeden zápas v lize, dával dva góly jako střídající. Jo. Podle mě i v téhle sezóně. A v téhle manšaftech už nefunguje to rozdělení podle mě klasický základ náhradníci. Brickner měl zlatý a prašivý, se tomu říkalo. Jo? To bych chtěl být, tyhle. No je to, ale jako, to je výrok Jiřího Kubíčka, který ho Michal hodně dobře zná, že Brickner měl zlatý a prašivý. Jo? Takže, ale ve Spartě a v klubech, který hrajou takhle často, což Priske perfektně říkáme, ale chceme hrát takhle často, tak to nemůže fungovat. Tam musíš být prostě nachystaný, jestli jsi 15. hráč nebo 10. nebo 7. Jasný, jo, tohle je pravda. S tím souvisí další jméno, Ladislav Krejčí. Mě občas někdy připadá, že lidi jako jenom penalty a jenom hlava a tohle z toho a mentální nastavení, ale do zahraničí on jako by to moc nemá v tom hradci, podle mě ukázal, že to je jako fotbalista jak blázen, jako, že bych mu chtěl dát nějaký kredit, i kromě toho, že to je zabiják jako ve vzduchu a dává penalty teda. No, výborný, jo. A já teda odskočím ještě od té fotbalovosti. Všiml jsem si, Jirka určitě taky, on přiznal i vlastní roh za situace, kdy ten Olatunji byl vyloučen, nevím, to bylo 50 minut potom. Nemusel to dělat, protože nevyvíjelo se to úplně podle jejich představ a to je taky jako známka nějakého charakteru, a jinak fotbalově to se nemusíme bavit. No, jako ale jako přijde mi jako tím, jak jdou kolem něj v té obraně ty lidi jako nahoru. Jo, Panák, Vítík, tak se tak jako trochu zapomíná, že prostě ten Krejčí je prostě fotbalista. Včera byl fantastický, jako to se nedá říct jinak prostě. Zas na druhou stranu hráli prostě proti Hradci. Jo, jako, jo, a to se mi líbí. A Krejčí musí nahoru. Všechno, co jsme tady dneska řekli hezký o Spartě, se tak napůl nepočítá, protože hráli proti Hradci. Jako. Pozor, já říkám, že mají sílu, že v klidu to jako tam vyhráli. Jo. A on byl výborný, šel do středu pole, po vyloučení Olatunjiho tam královal. Ale ty si po Betisu napsal blog, já z něj s dovolením ocituju. Další nutnost v souvislosti se Spartou, další nutností je větší vytůnění kádru.
Borci, kteří začali sezónu jako muži z lavice, se sice zvedli, Vyzlačiri než Olatunji, jinak ale v tuto chvíli není příliš velká konkurence na křídlech a ve středu hřiště. Takže ty jsi do toho bouchnul, Sparta podle tebe ještě potřebuje posílit? Ještě potřebuje dva hráče pro mě. A to je jeden do středu hřiště, protože při systému na dva středáky mají v tuhle chvíli tři vyrovnaný skvělý hráče, a to je Kajrinen, Sadílek a Lači. Myslím si, že pokud budou hrát v tomhletom nasazení, to znamená dvakrát týdně, potřebuji čtyři. A při vší úctě k Davidu Pavelkovi, už tam nevidím Davida Pavelku. Myslím si, že je červá Jirka. Tak je tam asi, asi nachystanej. A viděl bych tam ještě jedno křídlo. Jo, a s tím, že Adam Karabec půjde pěkně na hostování do holandské ligy a my tady budeme všichni spokojení. Ale to posílení Sparty, máš nějaký info, že by se třeba v tomhle směru něco jako peklo? To tak je, to ten červ. A druhá věc je, že křídla hledají prostě pořád. Akorát, že křídlo... A koukají do české ligy? Já myslím, že ne, protože v české lize v tuhle chvíli mimo Slávě... Takový křídlo, který by oni potřebovali. Oni nekoukají třeba, podle mě, třeba na Tanka jako Slávě, protože oni chtějí, nebo Tomáš Rosický prostě a i samozřejmě Priske, oni chtějí typy Birmančevič Hraslín na křídla, protože oni mají představu, že to křídlo má být hernější jako jo, než Tanko. Víc jako na míče jeden na jednoho. Měl i Pavel Vorba, jo, ten se tím netají, ten má jeden profil, ne v Plzni, ale celou kariéru jinak ho mýval. Jeden profil křídla, Václav Pilař. Hraslín, Petr Žela. Jo. On ví, že když jim trošku upustí dozadu, jo, tam je to prostě jeden na jednoho krajní beci, ale nahoru mu to vrátí a radši vyhraje 5-2, nebo teď ve Zlíně už moc ne, ale... Ne, je to tak, akorát, že Václav Pilař a Petr Žela to už asi nepůjde do Sparty, no. Teďka. Takže ty, jako ty očekáváš, že Sparta bude aktivně jako tyhle ty pozice posilovat? Já myslím, že jo, tak jako Birmančevič je tam navíc na hostování, jestli se nepletu. Je tam na hostování a řekl bych, že zatím jsou s ním spokojený teda. Teď jde o to, za jakou bude cenu po sezóně. Jo, to taky může promluvit. Jo. On se tady předvede v pár zápasech, což už v Evropě dal gol na Betisu, může o něj být zájem. Jo. Jako, při vší úctě ke Spartě asi Birmančevič tady nechce dohrát kariéru. Mm-hmm. To myslím opravdu jako úplně prakticky. No. Já teda jedno jméno mám pro Spartu z České ligy na křídlo a divím se, že ho ještě neudělali. V létě jsem to věděl. Povědej. Netypnete? Ruka vonku, Ide Vasil. Ide Vasil. Já, jako pro mě to je hráč pro Spartu, jako zas trošku jiný, taky může hrát na špici. Jako kvalitou jednoznačně. Zleva zprava může hrát kvalitou, na prostředku. Kvalitou jednoznačně. Když ho porovnám s Jakubem Peškem, který se mně líbil vždycky, ale je jinačí. Je to fakt vyloženě tahovej hráč, ale třeba do driblinku, do takového toho přesně, co chtějí od Hraslína. Sekni, nahrej nebo vystřel. On není takovej, on je spíš, on dokonce, sice se mu tam moc nelíbilo, ale dokonce na tom wingbacku nehrál jako ty dva zápasy špatně, jo? Protože je pracovitej. Jo? Třeba v Liberci je zajímavý Gali. Jo? Jenže Gali hrál křídlo a měl asi za 437 zápasů měl 0+1. Hmm. Jo? To je dobrá statistika. A dokonce jeho agent Petr Bartoníček říkal, no to je jako špatný, že jo? A tak ho přesunul na wingbacka. A on je prostě pracovitý a hraje tam výborně. Teď měl teda dvě asistence, tomu asi ulítlo, ale prostě sesunul se dolů, už ty čísla od něj tolik nepotřebuješ a najednou je fakt jako echtový hráč. Člověče, ten Vasil, viď. My ho tam dostaneme, ty vole. I do zápasu, jako je na Betisu. Jo, venkovní špíl určitě, úplně. Jo. Já to tam vidím. 100% ty, já ho tam úplně vidím. Je odolný. Já ho teda vidím ještě, jak přejde na tu Letnou v tom autě. Akorát ti tam nikdo neřekne nic. Ne. Nevím, co to je. Nikoho nevosilní Mercedesem, to je dobrý. Hele, pojďme ke Slávii, protože sice otočila zápas v Liberci, bezvadný, i díky penaltě, která podle mě nebyla tak bezvadná, ale chci začít konkrétně u Davida Douděry, který měl výborný komentáře směrem ke kvalitě české ligy, kde podle něj zaleze 11 borců do branky a pak hrál v Liberci, kde teda střídal o poločase. Pro Davida Douděru to byl třetí ligový zápas, kde střídal o poločase. Jsem ho neviděl. No to nechceš. Bylo to derby a bylo to v Pardubicích.
takže to není úplně dobrá bilance. A máme info, že liberecká kabina byla po těch výrocích Davida Douděry velmi nachystaná na tohohle hráče. A bylo to vidět, protože ten... Nedivím se tomu. Ale mně se to líbí, tohle štengrování, a líbí se mi, jak na to Liberec zareagoval. Taky se mi to líbí, je to lepší než suchý fráze. Na druhou stranu vrací se to jako karma je zdarma. A tak nenadarmo se říká ve Slávii o Douděrovi, že to je ADHD kluk, jo? Že rychleji mluví, než přemýšlí, a on jako je roztěkanej, vrťavej. Upřímnej, ale zase jako od srdce, to se mi na něm líbí. Co si mi nelíbí, jsou simulace, to je jediný, co bych mu vyčet. A jinak, no tak Preissler si na něho dobře taky počíhal přes jeho stranu. No. Tomič je teď lepší podle mě jako za Slávy než Douděra. Mě to střídání Douděry přišlo jako, že ho Trpišovský vysvobodil. Asi jako, jo, vlastně, protože to tam napsal na Twitter, to bylo vyloženě. To přišlo opravdu jako, že ten, asi by to dohrál ten kluk, ale jakoby nehrálo by se mu dobře. To ten Ghali vypadal teda mnohem líp. Hele, ale mně se prostě hrozně líbí, jak když Douděra začne mluvit. To je normálně kulomet. On podle mě mu to naskakuje. On je ještě rychlejší, než byl Tomáš Maninský, jestli pamatujete. Směje se u toho, jo, brečí. To je nával emocí. Ale pozor, on je, jakoby, on tom, je dobrý, to zajímavý, jo, je to super. Jo. Jako, jo, já nechci vůbec, aby přestával. Ale, jako, ale Davide, přesně, jako mluv dál. Mluv, ale, jako, mluv. Ale přesně... To, jako by to sedělo k té hře, on má opravdu výkyvy, jo? On ti zahraje reprezentačně a pak ti odehraje jako v derby, podle mě mohl jít dolů ještě o čtvrtinu dřív, jako než o poločase, jo? To prostě, to jede nahoru dolů, no, tak on to říkal o něm Preissler, že jo, myslím si, že to dokonce říkal všichni. I Lukáš Červ, že prostě to, oni jsou rodinka jedna, že jo, takže on je takový prostě nahoru dolů. Ale on má pravdu teda v tom, že ta Evropa a Liga jsou jako takový jiný světy a na té Slávy to v něčem je, jako je znát. Když vidíš Slávy v Evropě, tak by si neřekl, to je mančaf, který má v domácí lize nějaký jako vážnější problémy. A já neříkám, že má vážnější problémy, ale vzhledem k tomu, co bylo v těch Teplicích a vzhledem k tomu, co bylo v tom Liberci, tak já už to za nějaký jako lehce vážný problémy jako považuji. Na druhou stranu, Slávia se v poslední době dost přizpůsobila české lize, jednak způsobem hry a jednak i typem posil. Na rozdíl od té Sparty, co jsme probírali před chvílí, Haraslín, Birmančevič, to jsou kluci do Evropy. Jo? A Šranc, to je přesně ten týpek, který odjezdí 130 minut zleva doprava. Jo? Takže ano, ale oni si za to i svým způsobem někdy můžou sami, protože volí typy hráčů, kteří jsou momentálně vhodnější pro českou ligu. Aha. Takový ti dříči. Jo, Sparta bere teď spíš technický hráče dopředu, šikovný. Tomáš Rosický tam jasně vidět, jako, jaký byl on, tak takový podobný asi vlastnosti se mu líbí. No hlavně Adam řekl, že to začíná být problém, to nezačíná být problém, to už je problém od jara, oni kvůli tomu, že tak se to nejsou schopní přizpůsobit, přišli o titul. Začíná to být problém ve smyslu, že to jako začíná smrdět tak něčím podobným, jo, co bylo jako na jaře. Je to tak a Míša to přesně trefil, oni na druhou stranu, oni tímhletím stylem trošku přišli. Už za Součků, za Coufalů, prostě robokopové. Jenže to byly lepší fotbalisti trošku. Jo? A trošku se tomu česká liga ještě zase přizpůsobila, protože všichni hledají nějaký vzory v těch velkých klubech. Proč šla česká liga nahoru za Pavla Vrby? Protože Plzeň hrála fantastický fotbal. Najednou se objevili trenéři, kteří taky chtěli hrát jako Pavel Vrba. Jo? A teď zase začalo chtít hrát jako Slávě. Prostě musíme mít, střední záložníci musí mít 14 kilometrů, jo? Ve sprintu musí mít tenhle, tohleto. A teď musím říct, že Sparta z toho jako vyčuhuje. Ale Slávie... Vyčuhu jako vybočuje. Vybočuje, že se jsem řekl blbý slovo, promiň. Ale Slávie by měla taky, a teď mně přijde, jako kdyby se z toho nemohla dostat, z tohohle toho nastavení ty český lidi, který za mě osobně věřím tomu, že mizí, protože i třeba trenéři typu Horejše, Kozla, Veselýho, Kuliče, jdou Kováče, Jílek, jdou trošku jinou cestou, Baník taky, že má hráče, který ale chtějí hrát fotbal aspoň vepředu. To zajímavé. Jo? No, a Slávie z toho musí, ale Slávie by měla být jako motiv nějaký, podle kterých se to má dělat, takže by to měla taky vybočovat, aby se hrálo jako se hraje ve světě. Já proto mám jednoduchý příklad. Proč nehraje víc Matěj Jurásek? Protože nesplňuje nároky Trpišovského na tohle. A ve Spartě si myslím, já vím, že někdo řekne Karabec taky nehraje, ale to je křídelko třeba pro Tomáše Rosického, jak dělaný.
To je zajímavý člověče motiv. A měla by to Slávie dělat tak, že by měla ještě jako tvrdošínějš lpět na tom, co jí dostalo nahoru? Nebo by měla do své hry a i třeba i případných posil prostě vníst něco? To B, jo? Musí se vyvíjet, podle mě. Jo. A občas si myslím, že Vedenou trošku zaspali v poslední době v nějakých detailech a jsou z toho dvě sezony bez titulu. Myslím si, že teď si to uvědomují dost a budu se opakovat, někdo řekne, je to detail, ale mě tam, oni hrajou trojku stoperskou a mě tam chybí levák. To dělá obrovskou, jako jestli chceš výjíždět s tím hráčem. Krejčí teda nevýjíždí moc balonem, on má jiný přednosti, on spíš hraje dlouhý balony, přesný a tak dál, ale jestli chceš výjíždět s levákem a v české lize být dominantní, tak prostě potřebuješ leváka na levé straně stoperské trojce. Za x let prostě ho nesehnali. Je to úplně jasný, že jo. Krejčí to nehraje i proto, co omíláme pořád dokola, že Panák hraje prostě v prostředku zálohy. A Krejčí se Serencenem i s Vítíkem jsou schopní tam dodat ty balony na Kajrinena s Slačím, s Panákem. To znamená, nemusí tolik výjíždět, jo. Ale když nemáš leváka, tak prostě ten kluk má ten balon blbě, má ho prostě do prostředka. A fakt je to pro tu výstavbu hry takhle zásadní. Tam přece ti rozhoduje úplně zlomek vteřiny. Jo? A když ten balon máš na pravý noze, anebo vlastně, já nevím, třeba 80 cm vlevo, tak už to je rozdíl, proti tobě jde hráč. A když bys ho nahrával pravou, tak ho přece nahraješ jako by jinak šikmo. A když ho dáš takhle, jako můžeš dát placírkou kolem toho hráče, můžeš ho dát do prostě hřiště. Je to fakt strašný rozdíl. Ale není tajemstvím, že ještě na konci přestupního období, to znamená měsíc a půl zpátky, se dotazovali nebo přemýšleli o Václavu Jemelkovi, který v té době nehrál v Plzni. Protože je to levák. Já mám lepší jméno pro ně, já si myslím, že Ondřej Zmrzlý jde nahoru, je to reprezentační forma, zahraje ti beka, zahraje ti wingbacka, zahraje ti levýho stopera, ale samozřejmě čas ubíhá a asi se jim na něm něco nelíbí, protože jinak už by ho dávno měli. Vím, kolik mu je teď to zlobí? 99 roční. Takže vzali Dumitreska místo toho, ale ten si myslím, že nemůže hrát stopera. Když jsem ho viděl v Kroměříži jako naprosto zblízko, protože jsem byl vedle té lavičky, vedle Trpišovského, vedle Kestla, což je ta výhoda pohárových zápasů. Miluju MOL Cup. Nadával si taky? Ne, nebylo co nadávat. A tak Dumitrescu, tím chci říct, konstitučně není na stopera, jo? To je chvístek. No, ale oni takhle, jenom aby jsme neříkali, oni to vědí. Proto jo, vědí, tam zkouší Lukáše Provoda třeba. Jo, protože vědí, že tam potřebuje tu levou lepil nohu. Jo, že to je pro ně problém. Jenom chci říct s těma ročníkama, jako je dobrý. Ale pozor, řekl jsem mu a řekni mě, kolik je, ne jaký ročník, chorý s Kalvachem, kluci z jeho klubu a on mi řekl, nevím. Řekl jsem ti 95. No 95 to řekl, ale kolik jim je, to mi neřekl. Tak no protože 28. Tam už musíš počítat a je tam měsíce, nějaké jakoby měsíce a tak. No jo, tak jako. Ty jsi zase jako blázen po něm. No pozor, kdyby, ale chorý Kalvach, jako, ty mu tam vyrůstali u zahrádky. Hele, ale. Teď přerušíme ten slavistický segment, protože jste mi strašně nahráli, ale tady mám další díl kvízu pro Michala Kvasnicu, který se chlubí v hospodě tím, že dovede určit ročníky narození všech hráčů Fortuna ligy. Teď mi něco upadlo, ale to je jedno. Dominik Preissler. 95. Patrik Kulíšek. Tak to ani nevím, kdo je teda. To, to byla sviňárna. Tak já se omlouvám Patrikovi. Ze Zlína jaký borec. A 2003, tak to si ulož si to. Vrba ho nehraje. No, protože já jsem chtěl jako trošku jako ti Patriku zaškodit. Ty neznáš hráče z MSFL. Daniel Vašulín. 98. Jan Žídek. 85. Mick van Biren. 92. No, ty vole, to je blázen. Jak můžeš vědět Žídka? Ale on je tam buď od vás, já vím. To já tam budu vždycky muset dostat někoho jako Patrika Kulíška, aby to trošku bylo jako zajímavý, protože on to fakt ví, to je šílený. Zpátky ke Slávi. Zafiris otočil ten zápas. Gól, emoce, nádhera. Hrál to, co by si chtěl, aby hrál? No už to hrál v poháru, že? Jasně. Takže já doufám, že to, jo. Takže tě poslechli. Jo, no. ono to pak vypadá hrozně blbě, jako, ale to jsou takový moje nápady, jako já mám rád fotbal, tak furt jako přemýšlím. No povídej, co by. A hrozně mě hrozně baví jako taktika zápasu, jo. To mě prostě, já furt bych něco jako měnil, já jsem dokonce trénoval jeden tým chvíli u nás v Kratonohách, kde jsem hrál léta, protože jsme se ho snažili zvednout z nejnižších tříd a tam teda trénuješ tak, že se musíš podívat, jak ty kluci vypadají, v jakém jsou stavu, ale mě bavilo hrozně s nima šipovat po tom hřišti, ne. Ale tohle mě to hrozně baví o tom přemýšlet, jako já jsem jako blázen, proto vymýšlím karapce na osmičky a takovýhle věci, jo. Co kdyby to vyšlo, jako jo, třeba. Ale Zafiris potřebuje prostě volnost.
potřebuje volnost a potřebuje hrát na posledních 30 metrech hřiště. To budu opakovat kdykoliv. A když se tam dostane, tak je to potom vidět. Jo. Podle mě, a mně se hrozně líbí i Valem, i když jsem ho zatím viděl málo, ale já tam vidím to, co jsme se bavili před chvíli, já tam vidím tu fotbalovost. Prostě vyjedeš do Evropy, přijede Sparta na Betis a tam je vysázených 25 férů, který všichni umějí hrát fotbal. Ale já teď to myslím takovým tím starým stylem, prostě nemají vůbec problém s míčem. Jo? Proto ty kluci už jakoby, oni nepřemýšlejí o tom, jak hrát fotbal. Karel Brückner tomu říkal, že to mají v míše. To měl Tomáš Rosický. On nepřemýšlel o tom, co dělá s balónem. On přemýšlel, co se děje na hřišti. A to v té Evropě už má tolik hráčů a Zafiris to má taky. A proto to musíš využívat. Tam není co dodat. Jenom u té akce tam se potkali dva kluci, kteří mají tu finální fázi. Matěj Jurásek a Christos Zafiris jako evropskou, tak proto to vypadalo takhle. A já bych chtěl, aby Jaroslav Šilhavý přišel s něčím na Albánii podobným. Sláví to nešlo, 3-4-3, tak upravili 3-4-1-2, přidali hráče do středíku a hned to vypadá líp. Já doufám, že repre taky, nechci říct, aby kopírovala Slávy, ale myslím si, že by i Tomáši Součkovi stejně jako Zafirisovi pomohla volost. Navíc je tam ta věc, že jsou útočníci nakřáplí všichni. Že jo? Prostě nemá, není Šik, Ložek je ve špatném stavu, Čvančara je po zranění. Vašulinovi to moc nejde. To je největší ale tragédie celého českého fotbalu. Vašulinovi to moc nejde. Vašulinovi to je říct, že mu to moc nejde, tak to seš na něj hodnej. To opravdu Vašulín to je teda propadá. Že to měl být touhle dobou už v repre. Mojmovi to jde. Tak jako, až tak, tyjo. Ale bavili jsme se o tom, že Slávy nešlapou tolik útočníci, tak proč, když ty středáky nebo ty kluky, který tam můžu dát, když je mám, tak proč držet na hřišti něco jenom kvůli systému. Jako, já jak jsem starý, tak vždycky Karel Brückner potřeboval dostat na hřiště Milana Baroše. I když byl 12. hráč a hrál Šmíca. 4-5-1 hráli. Ale on viděl, že Baroš je úplně jako v top formě před Portugalskem. No tak najednou to změnil prostě. Změnil to a měl... Šmíca to odnes a točili se v obráceně vlastně, jako dá se říct. Tak no. Zpátky od tohle retra prostě. To není retro snad ještě. V lize na ruby začíná být takovou dobrou tradicí, že si připojujeme přímé aktéry ligového dění. Tentokrát naše pozvání přijal kouč Slovácka Martin Svědík a my mu velmi děkujeme, pane trenére. V jakém jste rozpoložení? Máte dobrou náladu nebo spíš horší? Protože já se musím přiznat, že když na tiskovkách jako vypadáte jako tak zle někdy, tak já mám z toho až někdy hrůzu. Tak mi povězte, jestli jste dobře naladěnej. Jsem naladěný velmi dobře. Naladil jsem se nejenom sobotním vítězstvím, ale i včerejší velkou pardubickou, protože tu jsem si nemohl nechat uniknout. A já myslím, že to s těma tiskovkama není až zas tak hrozný, hlavně v poslední době. Já jsem se samozřejmě na tohle i trošku jakoby musel zaměřit. Na druhou stranu staly se nějaké věci, které vlastně mě ukázaly, že ten život není jenom o fotbale, ale je o jiných důležitých věcech. A možná proto i teď to už není tak hektický, i ty tiskovky a vlastně i další věci. Já můžu tady slíbit za osazenstvo ligy na ruby, že já jsem na kluky docela přísnej, celý víkend lítají někde po stadionech a dělají to, jak nejlíp dovedou, tak na ně můžete být taky hodnej. Já bych se chtěl zeptat, jak jste spokojený s postavením Slovácka po zhruba třetině soutěže? Proč si myslíte, že v těch posledních zápasech to šlo zase nahoru a jak budou kluci makat v repre pauze? Tak začnu asi od toho začátku. Trenér asi nemůže být spokojený nikdy, ale my zase musíme přijmout fakt, že vlastně od té reprezentační pauzy, co byla v září, až vlastně do teďka, tak jsme sehráli 4 ligové utkání, 1 pohárový a musím říct, že až na to poslední s těma Teplicema, tak samozřejmě všichni víme, že jsme k tomu měli nějaké výhrady, všichni asi tušíme nějaké příčiny, nemůžeme odhalovat všechny. Já vyjmenu prostě, nebo řeknu jenom to, že samozřejmě byl tam pokles výkonnosti, byl tam pokles vlastně organizace v obrané fázi, byl tam pokles intenzit vlastně třeba v pressingu. To znamená, že v těch činnostech, kde jsme v těch sezónách vlastně posledních, z čeho jsme těžili a z čeho vlastně nám potom pramenila i ta útočná fáze, kde jsme dobře získávali balóny v těch prostorech, byli jsme důrazní v osobních soubojích, získávali jsme odražený míče, tak to nám vlastně teď jakoby vůbec nefungovalo od zápasu vlastně se Spartou.
I když jsme vyhráli zápas s Karvinou, tak už jsem říkal vlastně po tom zápase, že jsem tam k tomu měl prostě nějaký věci, že takhle prostě tímhletím způsobem se nemůžeme ubírat a vlastně pokračovalo to dál směrem do toho poháru a s Duklou a pokračovalo to dál prostě i v tom Jablonci. To znamená, že jsme se opravdu teď museli hodně soustředit na to poslední utkání s těma Teplicema, aby jsme ho zvládli výsledkově a jestliže máte prostě nějaký ambice a chcete vlastně se udržet nahoru a já vlastně tohleto těm klukům vkloukám do hlavy furt, že fotbal vlastně musíte v sobě mít tyhle ty věci, tyhle ty atributy, které potřebujete vlastně do nějaký motivace, potřebujete mít vlastně nějaký ty jako nejvyšší cíle, samozřejmě vycházející z nějaký reality a musíte taky potom něco udělat a vlastně tyhle ty věci se nám teď tak sešly, že prostě jsme se opravdu soustředili, aby jsme tenhle ten poslední zápas zvládli a udrželi se vlastně v té špičce, protože ten program je ještě náročný vlastně do toho konce podzimu a každý zápas si myslím, že se počítá, každý bod se počítá a ta tabulka vlastně kromě, já nevím, ty Sparty Slávie, tak vidíme, že je velice vyrovnaná, takže v tomhle tom je vlastně každý bod opravdu velmi důležitý a dobrý. A jak vidíte Spartu a Slávy v kontextu letošní ligy? Asi souhlasíme s tím, že si to rozdají o titul tyhle dva. Kdo se vám líbí víc z těch dvou týmů a proč? Tak já bych už jako ještě vůbec neodepisoval Plzeň, protože si myslím, že po takovém začátku, kde se potřebovala chytnout, tak pro mě zase cesta Plzně, trenér Koubek a vlastně když vidím, že ty výsledky vlastně se dostavujou, je tam určitě daleko lepší výkonnost a ta Plzeň vlastně jde výkonnostně nahoru, tak já bych ji vůbec neodepisoval. Pan Koubek je zkušený trenér, já ho... Dobře, omlouvám se. Prosím? Omlouvám se. Ne, pan Koubek je velmi zkušený trenér vlastně a myslím si, že opravdu tu Plzeň dal dokupy a hlavně je to jakoby z hlediska třeba taktiky, když srovnám tyhle ty starší trenéry, jako je pan Kotal, pan Koubek, myslím si, že jakoby mají lize pořád co dát a vždycky připravit ty mužstva jakoby na ně je, vyžaduje opravdu velmi dobrou přípravu vlastně a hlavně plnění potom těch svých svěřenců na to daný utkání. Ale to jsem trošku odbočil, abych jako tu Plzeň ještě vlastně tam odsaď jako z toho vršku neodepisoval, ale samozřejmě myslím si, že Sparta Slávie určitě vlastně na tom vrchu budou a ten vlastně... Myslím si, že takový ten progres té Sparty byl vidět vlastně ten minulý rok. Myslím si, že v tom teď ještě pokračují, že se ještě můžou lepšit. A Slaví nemusím říkat, ty si myslím, že, jako, že jsou furt vlastně a hlavně Jindra Trpišovský a jeho realizační tým je záruka toho, že ta kvalita tam prostě a samozřejmě ty hráči vlastně, co tam jsou, co tam přicházejí, tak jsou zárukou toho, že ta kvalita tam prostě bude vždycky. Takže je to jednoznačně, ta trojka se bude prát vlastně o ten vršek. Pokud jde o Slávy, jedním z témat, který řeší červenobílí fanoušci, tak je střelecké trápení Václava Jurečky. Mě by zajímalo, vy, co by jeho bývalý kouč, co on v tuhle chvíli potřebuje? Jak byste s ním pracoval? No, potřebuje vždycky, já to spíš beru ne z pozice, že jsem s ním pracoval, ale byl jsem útočník a vím, že prostě tyhle ty půl sezóny většinou vám prostě přišla. On měl teď dvě úspěšné sezóny, kde prostě dal spoustu gólů a pak, že přijde tohle to, že se nemůžete trefit, já myslím, že to je vždycky otázka psychiky, ničeho jiného, protože on dvě sezóny dokazoval, že ty góly dávat umí, že se umí postavit, že má dobrý výběr místa, že vám dá góla třeba. U nás je hlavně vidět, že nám dal góla i z takových situací, kdy s tím člověk by nepočítal, nebo že to byla situace prostě navíc. A v té Slávě samozřejmě měl kolem sebe zase jako víc asi toho servisu, takže vlastně dokázal dát i v té Slávě, i u nás vlastně tolik gólů, takže on už prokázal, že ty góly dávat umí. A takže teď to musí být vlastně jedině tím, že vlastně opravdu se v těch šancích trápí, že si to možná jakoby bere víc, než by měl, i když se to určitě snaží odlehčit a myslím si, že se snaží soustředit třeba na ty šance, ale prostě myslím si, že jako útočník máte někdy takovýhle období, kdy vám to tam prostě nespadne a může to spustit prostě jedna branka ligová nebo dvě branky po sobě a může to dobře, já co si vzpomínám, tak loni vlastně v té Slávě on taky neměl úplně dobrý začátek.
a pak vlastně ten brankostroj se spustil až postupem času, takže myslím si, že to chce čas, trpělivost a samozřejmě jemu potom pomáhá, ne když přichází možná jako žolík, ale vzpomínám si vlastně ten minulý rok, že až začal hrát pravidelně a dostal větší důvěru vlastně, tak začal ty góly dávat, takže možná to je vlastně nějaká cesta a pokud je vlastně teď v takovýhle situaci, že ty góly nedává, tak zase myslím, že Slavia má takový kádr, že si můžou dovolit prostě teď stavět někoho jiného, takže je to o tom, že zase máte útočníka a musíte využít vlastně toho, který vlastně teď vám přináší ty góly, který vám přináší ty body prostě, takže myslím si, že u nich to vlastně ta cesta potom je jednoznačná. Dobrý den, pane trenére, Michal Kvasnica. Já bych se chtěl zeptat ještě na jedno jméno, a to Michal Tomič, kterého jste taky měl v týmu. Překvapuje vás, jak se docela rychle aklimatizoval v Edenu, protože on toho na jaře úplně neodehrál moc, Mladé Boleslavi, tak jak se vám líbí on? Děkuju. Není zač, nepřekvapuje mě to, protože vlastně Michala jsme brali, tenkrát vlastně měl vážný zranění kolena a brali jsme ho a věděli jsme, že Michal vlastně má výborný předpoklady. Vlastně dneska pro nějakého moderního halfbacka, moderního vlastně beka, ať už to je v jakýmkoliv systému, anebo já bych jakoby se ho vůbec nebál dát i vlastně, protože v současné chvíli, když hrajete tříobráncový systém, tak a máte rychlý stopery vlastně, a máte stopery, který umějí i zaútočit a mají vlastně takový ty geny těch krajních obránců, kde se tam dokážou vám vlastně i přečíslit v tříobráncovým systému vlastně tu útočnou fázi, tak si myslím, že bych se ho vůbec nebál jakoby potom použít i na tenhle ten post a dneska prostě je vidět, že ta rychlost a ta dynamika v těch hráčích musí být a myslím si, že on právě tyhle ty předpoklady splňuje. Nehledně na to, že zase přijdete do prostředí, jak jsem říkal, že máte lepší servis, vlastně hrajete víc balónem a to všechno si myslím, že ty hráče může posouvat zase ještě jakoby směrem vejš. A myslím, že s tím potom i ta Slávie ty hráče bere třeba od nás, ať už to byl Vence Jurečka nebo Michal Tomič, tak ta Slávie je vzala proto, protože v nich ještě viděla, že je může třeba rozvinout. A to si myslím, že je jakoby velmi důležitý. Možná, že nevím, jestli Michalovi. Já jsem teda byl proto, aby Michal zůstal, aby ho neposílali do Boleslavy, aby Michal zůstal ve známém prostředí a zůstal u nás, protože vlastně myslím si, že ho to na toho půl roku v té Boleslavi trošku zabrzdilo. Jo, že tam nehrál pravidelně a že vlastně si zvykal, ta Slavia ho vlastně chtěla tam dát proto, protože ho chtěla nechat rozehrát. A vlastně v tu chvíli ho dávat na půl roku a měnit vlastně tomu Michalovi prostředí a měnit vlastně návyky, měnit trenéry, tak si myslím, že to bylo jakoby v tomhletom možná jakoby ta cesta, že nebyla úplně taková, jakoby měla být. A Michal tím třeba jakoby něco ztratil. Na druhou stranu si myslím, že teď na něm zase zapracovali v té přípravě, vzali ho do té přípravy a Michal, ať už si myslím, že tam možná tam byl třeba jako outsider v tu první fázi, tak si myslím, že dokázal vlastně se prosadit a teď v těch zápasech hlavně dokazuje, že vlastně do té sestavy může jí patřit. A včera si myslím, že třeba příchod jeho a Mika van Burena, tak si myslím, že znamenal jakoby obrat pro tu Slávy. Trenére, dobrý den, Jirka Feigl, já bych měl ještě jeden dotaz. Vy jste mi přišel na začátku sezóny nebo během letní přípravy takovej trošku rozmrzelej z toho nevelkého okysličení a posílení kádru. Jak to berete teď a jak vidíte vlastně svoji budoucnost? I kvůli tomuhle, že Slovácko vlastně jde takovou tou hodně až hodně opatrnou cestou. Tak, tohle je složitá otázka. Myslím si, že to má rozmrzelej možná z toho, že vlastně já už vlastně říkám, já nevím, 2 roky, už jsem to říkal před minulou sezonou, před tou pohárovou, že nám odešli, vlastně když si vezmete, že nám v té sezóně odešlo Regino Cicilia, odešel nám Lukáš Sadílek, odešel nám Vence Jurečka, odešel nám Michal Tomič. To znamená, všechno to byli hráči, kteří, podívejte se, kromě Regina, vlastně tak 3 hráči, dneska 2 hráči hrajou ve Slavii, 1 hraje ve Spartě a myslím si, že tam opravdu dělají důstojnou roli. To znamená, někde vám tohle to musí chybět, musí vám chybět ta kvalita. A myslím si, že hlavně na postu těch 2 útočníků, ať už to byl Regino, který od nás odcházel, když měl formu, jo, protože vlastně on v té sezóně byl opravdu jakoby velmi dobrý, když třeba nastupoval s tím Vencou Jurečkou. To, že je vlastně teď v nějakým stavu, to nechci komentovat a nesouvisí to vlastně s tou otázkou, ale chci říct, že to byl takový jeden zásah a druhý samozřejmě všichni víte, že my to mužstvo máme vlastně nějakých, já nevím, co jsem tam 5 let pohromadě,
a že ty hráči jsou o 5 let starší, než jsem vlastně do toho týmu přicházel. A samozřejmě já, mě to nevadí pracovat se staršíma hráčima, naopak viděli jsme, že vlastně ty hráči už v tom Slovácku byli a že jsme vlastně, že se nám je podařilo posunout, vlastně přesvědčit vlastně na nějakou cestu a posunout je směrem dál v té výkonnosti. Ale já už vlastně rok a půl říkám, že my ale nemůžeme posouvat jako do nekonečna posouvat dál, protože ty hráči opravdu jakoby tím věkem stárnou a když jich tam máte jakoby hodně potom, tak samozřejmě může přijít jakoby ten výkonnostní propad a výkonnostní problém. Takže já volám potom, aby ne, aby jsme jakoby mě jasný, že v jedné přípravě neuděláte 5-6 změn nebo 7 nebo 8, prostě takový klub jako Slovácko, který ještě v tom je, velice konzervativní, prostě než vlastně jakoby nějaký přestup uděláme nebo než někoho seženeme, nebo než se nám podaří vlastně někoho přesvědčit tam k nám, tak si myslím, že je to jakoby, není to úplně jednoduchá cesta. A já volám potom, aby se to dělalo systematicky, aby se to dělalo vlastně 2-3 hráčima vlastně vždycky v tom půl roce třeba, ale aby ta obměna vlastně toho kádru přišla, aby se ten kádr okysličil a i kdyby jsme měli obětovat vlastně jakoby nějakou sezonu k tomu, aby se zase ten kádr jakoby víc konsolidoval a ne se zaměřit na to, aby jsme vlastně hráli jakoby, aby jsme si dávali nějaký cíle vlastně, co se týká umístění v tabulce, ale aby jsme vlastně udělali tenhle ten posun vlastně v tom přebudovávání toho kádru. A v podstatě jakoby v tomhletom proto jakoby to chci, aby to bylo, protože vím, že jenom tak ten tým vlastně může fungovat dál, protože já sice jakoby můžu skončit, já nevím, za půl roku, můžu skončit za 2 měsíce, můžu skončit za 2 roky v tom Slovácku, ale mě jde taky o tu budoucnost toho Slovácka, co bude potom vlastně. Jo, protože trenér může odejít, ale mě záleží na tom, abych teda, když třeba odejdu, tak aby ten tým byl v nějakém stavu, aby mohl prostě pokračovat dál a ne, aby po mně, když odejdu, tak bude nějaká spoušť nebo prostě tam bude právě takováhle situace. Proto vlastně my ne úplně vždycky si asi třeba rozumíme nebo ne úplně vždycky to vyzní tak, jak by to mělo, že jakoby chci hned vlastně 5-6 hráčů, to tak není prostě. Já to vím, že takhle to nejde a nejde to takhle na Slovácku i třeba v jiných klubech a vím, jak to chodí, vlastně jsem tam 5 let, to znamená, vím, že vlastně opravdu je těžký v tomhle tom něco nastolit, a protože to je zase otázka majitelů, že jo, takže myslím si, že v tom je to ta cesta jakoby složitější. Jo, loni jsme vydělali nějaký peníze, člověk myslel třeba, že to jakoby použijeme na něco, nestalo se tak, ale zase je to prostě rozhodnutí majitelů, jakoby oni rozhodují o tom, co to. Na druhou stranu jakoby my může být rádi, že ty majitele máme a že vlastně ten klub nějakým způsobem funguje, takže jsou to vždycky, musíte jako zase rozlišovat a chápat vlastně, že tohle to vlastně vychází od té vlastně struktury těch majitelů a od vlastně myšlenek těch majitelů, jaký myšlenky mají jako s tím klubem. Pane trenére, díky moc, to byl velmi zajímavý teda vhled do toho, jak si představujete, aby to ve Slovácku fungovalo a díky za tohle upřímnost. Já vám položím poslední otázku, taky doufám v upřímnost. Jak se vám koučuje vedle někoho jako Veliče Šumulikovsky, který ty zápasy prožívá dost emotivně, jak se ukázalo i teď proti Teplicím, a jestli máte nějaký závody v tom, kdo koho překřičí? Já to řeknu takhle, já vlastně... Já začnu u sebe. Já taky nejsem vlastně v tomhletom, nebo ne, myslím si, že nebyl, protože moje chování, já jsem s ním taky určitě nebyl spokojený a myslím si, že to nebylo příkladný, ale trošku mě vylečila vlastně ta poslední červená karta, i když do dneška říkám, že byla neprávem, tak prostě, když už máte děti, máte vlastně jakoby 8letýho syna, máte vlastně jako, že jo, rodinu a všechno tohleto a samozřejmě to okolí moje to vnímá a samozřejmě to vnímám i já, protože po hráčích chci nějakou disciplínu, ať už na hřišti nebo směrem k vystupání k rozhodčímu a vy se potom vlastně necháváte vylučovat, tak vlastně není to dobrá vizitka. Nicméně prostě staly se věci, ať už vlastně tohleto uvědomění z hlediska vlastně té rodiny,
a nebo z hlediska vlastně zase třeba toho zdravotního, co se tam se mnou dělo, tak jak říkám, ty emoce zase ke mně patří, já v tom zápase nebudu určitě, jakoby, že bych byl úplně v klidu, ale teď se to jakoby spíš snažím dát ty emoce třeba do toho a tu koncentraci spíš na ten zápas, na ty hráče vlastně moje, svoje, na to, jak se budeme chovat, na to, jak budeme hrát a na takovýhle věci. A vlastně člověk potom zjistí, že stejně prostě některé věci neovlivní a může říkat vlastně cokoliv. A já si myslím, že opravdu člověk je potom třeba za tu lavičku zodpovědný. I teď vlastně jsem se snažil toho veličeho jakoby uklidňovat. Na druhou stranu musím říct, že prostě to je velice impulzivní člověk, kterýmu není nic jedno. Já jakoby samozřejmě ho znám, takže vím, že tohle to prostě a bohužel ty emoce prostě neudržel na úzdě a nechal se vyloučit, ale není to tak, že bychom jakoby to tam překřikovali nebo tohleto, ale že vždycky nastane nějaká prostě situace, která vlastně dojde vlastně třeba u něj jakoby ke zbuzení těch emocí a někdy je prostě nedokáže ovládnout, takže myslím si, že já nebudu hodnotit jeho, on by si asi k tomu musel vyjádřit sám, ale já spíš vlastně začínám od sebe, jak říkám, i já jsem se musel uklidnit a myslím si, že se snažím jako na tom pracovat, protože vím, že opravdu to byla moje taková věc, která vlastně k tomuhle tomu nepatří. A kdyby se člověk chtěl posouvat dál třeba do jiných klubů, tak většinou jako trenér jste výstavní skříň a vlastně ty hráči potom vidějí, že ten trenér se především musí chovat, aby se potom mohli chovat i ty hráči. Takže myslím, že na tohle to pohlížím jakoby k sobě velmi, velmi kriticky a já to před hráčema hlavně neskrývám. Já vlastně, když tyhle ty vlastně problémy byly třeba tu minulou sezónu, tak vlastně jsem to hráčům řekl, když jsem zaplatil vlastně do kasy peníze, které vlastně za to byly určený a... Kolik to je? Bylo mě to líto. To nemůžu říct. to nemůžu říct, ale myslím si, že jakoby, že už to je hodně, co jsem zaplatil za to. A... Pane trenére, díky moc za vaše upřímné slova. Vážíme si toho. Přejeme hodně zdraví hlavně a hodně radosti z další práce a budeme se třeba těšit někdy na příště. Mějte se hezky, naschledanou. Taky moc děkuju, zdravím všechny a hodně štěstí a hlavně zdraví v tom životě. Dalším z přímých aktérů, kterého připojujeme do dnešní ligy na Rubě, je Michal Hlavatý, jeden z nejlépe hodnocených záložníků tohohle ročníku. Michale, ahoj, díky, že jsi udělal čas. Zdravím. Já se ti musím na začátku omluvit. Já tady mám Michala Kvasnicu a Jirku Feigla, což jsou zároveň redaktoři, kteří připravují pořad e-scout a oni do mě hučeli do mě opravdu měsíce a týdny. Musíme tam dát toho Hlavatýho, musíme tam dát toho Hlavatýho. A já jsem jim říkal, borci, v pohodě, já vím, že to je jakoby dobrý hráč a tak, ale Pardubice, to je jako docela underground, protože já jsem tady i zodpovědný za ty čísla. Oni by si tam jako nacpali leckoho, tak já jsem jako odolával, ale oni na mě klečili tak dlouho, že jsem řekl, tak jo, tak uděláme to Hlavatýho. Bylo to bezvadný díl, mě to hrozně bavilo. Samozřejmě si mě zaujal jako hráč a musím říct, že si mi zavřel hubu, protože ten díl měl vynikající čísla, takže lidi opravdu jako zajímáš, takže já se ti jednak omlouvám a jednak je to tvoje velký vítězství. Já se si zeptat na začátku úplně. Liga je zhruba po třetině. Jste spoko s tím, na jakém místě se nacházíte v tabulce s Pardubicema? No, tak spokojený nejsme. Ani nejde tak jako o umístění v tabulce, ale o získaný body, kterých mohlo být samozřejmě víc. Hlavně na začátku si myslím, že jsme to dost prospali. Těch bodů mohlo být víc. My jsme spíš nedávali na začátku góly a kdyby jsme měli na nějakých 5-6 bodů víc, tak asi budeme spokojenější a nelze se divit, ale třeba ty poslední zápasy zase, nebo když vemu teďka s Baníkem, tak zase to štěstí se k nám otočilo, že jsme získali bod, který asi bychom si ani možná nezasloužili, takže těch bodů mělo a mohlo být víc a kež bychom získávali teďka v postupem času. Vy už jste hráli se Spartou i se Slaví, kdo na tebe udělal z těch týmů větší dojem? No, tak řekl bych, že jelikož se Spartu jsme hráli venku, tak to byl daleko těžší zápas. Nebo daleko těžší. Slávie byla taková nepříjemnější v tom osobním bránění, ale Sparta, co se týče asi jako kombinace, což bylo asi podpoření tím domácím stadionem a byl to takový trošku kolotoč, no, takže
tam my jsme prohráli 5-2 a možná jsme mohli dostat i víc gólů. A jinak asi oba ty týmy, jako je vidět, že i v té Evropě se jim teďka daří a jsou prostě evropský, takže proti nim je to složitý nějaký body získávat. Po tom zápase se Sláví o tobě moc hezky mluvil Jindřich Trpišovský. Jak se ti to pak četlo? No, četlo se to hezky. Jako já nechci znít, aby to bylo nějaký klišé, ale snažím se těmhle věcem trochu vyhybat, ale dostalo se to ke mně samozřejmě. Rodina mi to posílala a kamarádi si ze mě hlavně, nebo spoluhráči si ze mě hlavně druhý den dělali srandu, tak poslouchalo se to krásně a od takového trenéra to je prostě dvojnásob, když dokáže ocenit vaši práci, nebo práci, a bylo to nádherný, jako já jsem za to rád a spíš je to jako motivace do další práce a abych v těch výkonech pokračoval, jestli se mu líbily, tak aby v nich pokračoval. Super. My jsme měli nedávno zajímavý rozhovor s tvým šéfem, Radoslavem Kováčem ve Sportmagazínu, kde on vlastně jako detailně a dost razantně vysvětloval, že se o záchranu dá hrát i útočným kombinačním fotbalem, což je takový jeho krédo. Já se chci zeptat z pozice hráče, jaký to je, jako mít na jednu stranu nějakou jako volnost směrem dopředu, snažit se hrát s míčem a tak a zároveň mít někde vzadu v hlavě, že by se ta liga jako přece jenom měla zachránit. No, tak... Jako, jasně, jste říkal minulou sezonu, že to nejde ruku v ruce, ale evidentně to vyšlo a ukázali jsme si, že to funguje, tak my nemáme mužstvo stavěné na to, aby jsme nakopávali míče a soubojovali tam jak blázni. Máme to postavené spíš na kreativnějších hráčích a je to podpořené samozřejmě tím systémem, který nám trenéři naordinovali a já jsem za to hrozně rád, protože asi si nedovedu představit, že kdyby jsme hráli nějaký jednodušší fotbal, tak že bych tam prodal nějaký ty svoje věci, kterými jsou vlastní. Takže rozhodně je to plus a myslím si, že tak by to mělo být, že kdyby to tak bylo v celý lize, tak asi se na to líp dívá kolikrát a těch lidí by třeba chodilo víc, když teď se to zlepšilo teda. Právě, mě se na to jako dívá docela dobře. Ta Jirkovi Fejglové 75, mě bude 60 a musím říct, že takhle dobrou ligu jako nepamatuju. Mě ty zápasy fakt jako vesměs bavějí, ty, co vidím. Vnímám ten posun jako v myšlení těch týmů, trenérů, jako celých organizací. Jak se ti líbí liga vlastně jako celek, tahle sezóna? No, já musím souhlasit, jako přijde mi to takový nejatraktivnější za poslední dobu. Co se týče, jako když bych na to dal osobní pohled, tak musím říct, že se vodou zlepšila kvalita trávníků, takže na tom se hraje jako určitě daleko líp, ale možná, že jsme taky trošku ukázali cestu, směr, jaký mít a že i fotbalem se dá získávat body, tak přijde mi, že teďka ty mužstva se snaží být daleko fotbalovější, protože přece jenom pak se ty hráči daleko líp prodávají, no a ekonomicky se ten klub zajistí. Takže já si myslím, že je to jenom k plusu a kež by to takhle šlo dál a kež by se to takhle pořád zlepšovalo, protože i mně se třeba osobně líbí hrát proti fotbalovějším mužstvům, když to není taková řezaná. Míšo, čau. Jirka, já teda pamatuju ročník 36, ten byl lepší teda, jo. Ale Adam si ze mě dělá srandu furt. Prosím tě, taková obecná věc, proč ty ses vlastně jako, proč se z tebe stal Pardubák? Proč ty Pardubice takhle chytly? No, já to nemůžu chápat vůbec, jo. Tak mě už Pardubice lákali další dobu, když jsem tady byl, než jsem šel na to hostování do druhé ligy, tak vlastně jsem se znal s trenérem, s Chejbalem přes reprezentaci a už mě lámal delší dobu. A samozřejmě vždycky trenér Krejčí říkal, že dobrá parta se tvoří s dobrýma výsledkama a my v té druhé lize jsme najeli jako na dost slušnou vlnu, takže se tady vytvořila skvělá parta a mě osobně jako i po životní stránce se tady hrozně zalíbilo, protože co si budeme povídat, že jo? Když se daří ve fotbale, tak se daří pak i v životě, člověk veselější a obráceně, tak v tomhle mi to sedlo a Pardubice jsou nádherný město. Já jsem se tady s tím jako zžil a celkově, jak ten klub pracuje, jak je to takový rodinný, tak mě to bylo sympatický, takže určitě to, že tady byla dobrá atmosféra vždycky, tak to mělo vliv i na moji výkonnost a
já se tady cítím jako fakt šťastný, no. Jako i po životní stránce, tak pro mě to tady super. Takže teď určitě řekneš, že rivalita Hradec Králové Pardubice, že to je teda jako skutečná věc, která fakt existuje, kterou si jenom tady v Praze neumím představit. To je větší jak derby pražský skor. Ne, tak ta rivalita je, že jo, tak Pardubice jsou hezčí město a Ježišmarja. A oni si to jenom neumějí přepustit a přiznat. Lepší vzduch. Ne? Hele, jako neříkám, že tam berete miliony v Pardubicích, ale na auto asi máš, tak ho vem a vem rodinku a pojďte se podívat do města. Tam já bych nepáchnul asi. A tam se dá přejít pěšky, ne? To nemusí mít auto. Ne, nedá se přejít pěšky, tam jsou hraniční zástarasy. No. Michale, ahoj, Michal tě zdraví. Ahoj. Chci se tě zeptat, jaký je rozdíl mezi kooperací ve středu pole s Krištofem Daňkem a jaký to bylo loni s Dominikem Janoškem, protože v sobotu jsem vás viděl a asi uznáš, že umíš i ty zahrát líp, i trenér to říkal, tak jenom v čem je ten rozdíl? A ten druhý, mnohem důležitější dotaz, jaký je stav hrací plochy tréninkové v Pardubicích, jestli si mám vzít zítra lisovky, lisokolíky nebo kolíky na ten, děkuju. No a zítra máme dvou fáz, začínáme. Tak až ve středu. Zítra sálovky. Jo, ještě na tu první otázku, abych odpověděl, tak s Janem jsme se znali dost dlouho z reprezentace a byli jsme fakt, troufnu si říct, bral jsem ho jako jedno ze svých nejlepších kamarádů, takže skoro jako rodinu a v tom asi ta spolupráce pak se navazuje jakoby líp. Dáňu znám 2 měsíce a přijde mi, že na tréninku nám to ladí dobře, i v zápasech si jako dokážeme vyhovět, ale teďka v té Ostravě nám to moc nesedlo, jemu určitě víc než mě, ale zvykáme si ještě na sebe, no, tak bylo by blbý říct, že nám to spolu sedí jako extrémně, naopak já si myslím, že i to, že dokážeme zahrát, až když řeknu, že si ještě jako nerozumíme na 100% a je tam potenciál k zlepšení, tak to je mnohem asi lepší, ale ještě se hledáme, no, Jan byl takový, že možná byl trošku hloubš a bral si ty balony hloubš a já jsem mohl být vejš. Dáně je zase takový spíš podrotovější a tahovější hráč, takže ještě se musíme v tomhle tom pochopit, ale jako s ním je to jednoduchý. Jo. To je jak tehdy, když jsem přišel do Boleslavy a s Márou Matějovským, to prostě na takovýhle hráče se nalazuje daleko snadněji. Takže určitě se musíme ještě poznat a věřím, že ta spolupráce bude ještě kvést. Michale, díky moc za tvůj čas. Přeju hodně naběhaných kilometrů v reprepauze. Ještě jednou gratuluju k dosavadnímu průběhu téhle sezóny. Až budeš někde ve Slávi nebo někde jinde, nezapomeň, že máš kamarády v lize na ruby, jo? Na tebe bych nezapomněl. Super, super. Tak díky moc a měj se čau. Díky moc, mějte se. Čau. To byl Martin Svědík a Michal Hlavatý. My pokračujeme dál. Michal zmínil zápas na Baníku nebo na Baníčku? V sobotu na Baníku, Baníček nevyhrál, takže to je jenom Baník. Dobrý zápas, to bych chtěl říct především pro nezaujatýho novináře, snažícího se být objektivní a pro lidi u televizí super, protože se to valilo na jednu stranu, na druhou, oba týmy chtěli vyhrát. Krásně to řekl Radoslav Kováč, fakt jako chtěl tam uspět. A nutno dodat, že po třetí za kalendářní rok obral Pavla Hapala o body. Jo. To je dobrý podtón toho celého. Ještě s ním neprohrál. Takhle, Baník. Tentokrát budu kritický, byť kvalita zápasu jako taková dobrá, tak kriticky budu k jeho nekvalitě vepředu, protože zase one man show Everton a zbytek se tentokrát nepřidal. Neprodává se Filip Kubala i scoutů. Tanko tentokrát neviditelný, 19-20 let stopeři Pardubic ho úplně vymazali, klobouk dolů. A pak se mi líbil David Liška na stoperu a tím bych jako končil chválu jednotlivců Baníku. Takže ano, oni si vytvořili šance, které ale přišly spoza vápna. Everton, když napřáhne, to je půlka gólu, všichni to ví. Jinak ve vápně nic, ani Tanko, ani střídající Almáši. Střídání to víceméně si myslím rozbila, protože Rigo s Boulou vypadali líp, než co tam přišlo potom. Zbytečná penalta k Poza a je z toho 2 body mínus. Hele, je ten Everton zpátky na levelu, kdy byl v té mladé Boleslavi, protože to byl pro mě
předtím, než přišel do Slávy, tak to byl jako jeden z nejvíc opravdu jako rozdílových hráčů ligy. Vypadá tak a já bych si ho vzal zpátky do Slávy, byť v zimě. Jako oni mají tu možnost za nějakou finanční pokutu v uvozovkách, tam je, a do některých zápasů, který potřebuješ prostě otvírat, tak bych se vůbec nebál mít na tu levou stranu do nějaké rotace. A čím by to bylo teď jiný než tu sezónu, kdy tam seděl? No, on seděl, protože ho cedidla zrakvil, to za A. Pak už se do toho nedostal, protože měl další problémy se zraněním a zdravotní problémy. A pak už vsadili na jiný hráče. No a teď je rozehraný, má čísla, má formu a mohl by to být taková vlastně nenápadná posila. Kor, kdyby ještě Slávě, jakože věříme tomu, že už skoro tam je na jaře v Evropě, tak když budou mít tu soutěž ještě další zápasy, tak si myslím, že by si jim fakt hodil. A ty máš info, že v tomhle... Nemám. Ale jako samozřejmě každý zápas sledujou. A tak, jak jsem si pocitově myslel, že Plavšič pro ně prostě téma nebude, tak já si dovedu představit, že Everton bude. Za mě jednoznačně. Jsme se bavili o tom, že Slávě trošku jde do toho souboje fotbalu, ale tohle je prostě evropský hráč. Musíš ho samozřejmě donutit, aby jako plnil nějaký základní věci, což občas mu taky nevoní. Viděl jsem ho za Baník dvakrát letos, jednou to bylo výborný, jednou to bylo hrozný, ale hráč je to jak blázen. Ale k tomu zápasu já chci říct dvě věci ještě. Radek Kováč, Radoslav, aby mě Košta zas nepsal, zvát za poslední dva zápasy jednu věc, kterou jsem u něj úplně nečekal, jako... taky dokáže být trošku pragmatický. Já neříkám, že on ustoupil od toho svého fotbalu, který je dopředu prostě kombinační, ale proti Hradci i na Baníku tam bylo přece jenom vidět, že je tam větší důraz na to, protože oni předtím dostali střepce, aby to nedopadlo špatně, aby nedostali hodně gólů. Uhráli taky dva body v těžkých zápasech. A druhá věc je brankář Viktor Budinský, který zachytal skvěle. Je to vlastně bývalý brankář Baníku. V Pardubicích začala sezónu jako jednoznačná dvojka za Antonínem Kinským, který se dostal z brány kvůli trestu, plus má problémy s kolenem. Prý je to lepší, než to bylo, ale v tuhle chvíli nevidím důvod, proč by Budinský nebyl jasná jednička v Pardubicích. A to se Pardubice ještě ptali na jedličku v Plzni. A co ten Kukučka, tam se pískalo, že jo? Nehrál výborně. Tak. Já jsem z toho neměl obavy, ale byl jsem velmi zvědavý, jak to zvládne. Jenom připomenu ten příběh. V 16. Luboš Kozel, tehdejší trenér Baníku, ho vytáhl do Ačka, udělal z něho postupem času na jaře stopera číslo 4, měl debitovat v MOL Cupu proti Třinci, udělal si koleno, on už teda s kolenama měl dřív problém, udělal si ho nějak blbě, rok stál, Baník mu platil nějakou léčbu, rehabilitaci v Regensburgu, vyhlášená klinika, majitel Václav Rabec do toho dával peníze. A teď se ty verze trošku liší. Ostravská verze je, že Baník byl ujišťovaný hráčem, že prodlouží smlouvu, která mu končila v červnu 2022. Ta druhá verze je, že s ním se nepracovalo úplně správně v Baníku, ať už tréninkově, či nějak jako mentálně, charakterově, přístupem trenérů a tak dále. No a bylo z toho to, že podepsal Spartě, jo, takže teenager podepsal Spartě, teenager jeden z nejlepších hráčů ročníku 2004, bylo to pikantní ještě o to víc, že měsíc předtím, nebo dva měsíce předtím odešel Daniel Šmiga do Slávie, tak samo, takže dvě topky z ročníku 2004 odešly, zbývá Matěj Šín a zbývá golman Martin Hrubý, teď se teda vrátil Samuel Grigar z Interu Milan, ale taková ta aura toho ročníku, ta představa těch havířovských, nebo havířů, těch fanoušků, že jednou potáhne tenhle ročník Baník k titulu, se trošku tehdy zadrhla. Já to úplně vidím. Podepsal Spartu. A udělal, zatím se zdá, že udělal dobře, protože minulé sezóně pravidelně v Bčku druhá liga. Jo, a tomu bylo 18 let. Teď hostování v Pardubicích, Jirka ho má na očích víc, tak já jsem na něj byl zvědavý. Jirka mi říkal před zápasem to, co říkal i Radoslav Kováč v magazínu. Jemu 19, on organizuje hru, je tady měsíc, když to přeženu a všechny diriguje, tak já jsem na to byl zvědavý. Přece jenom když 9000 lidí přijde a když píská při prvním dotyku s balonem, jo, a ta rodina tam je taková, teď to má jako těžký od pana Brabce a tak. Ne, zvládl to famozně. Dal jsem mu i s Denisem Halínským sedmičku, ubránili tanka skvěle, ve vzduchu, pozičně, doplňovali se, zajišťovali se, takže jsem z něj mile překvapen a hlavně mu přeju to zdraví, protože ty kolena prej, tam je otazník jako největší, fotbalově se asi nemusíme bavit. Jo, super. Je v pohodě, no, tak a je to nejmladší superská dvojice v lize, no. Ale jako
odskočeně úplně jednoznačně. Tak on tam Kováč připravil, že jo, Vlčka pro Slávy. A teď mají tam Donáta, který mu je 22. Jo, napravo hraje Icha v tuhle chvíli, který mu je 22, myslím taky, ty víš ročníky. Chudák, až to tohle uslyší Martin Svědík, tyhle tak, ročníky. Tak... A vlastně teda dobře, mají třicátníka v bráně v tuhle chvíli, ale měl tam být Antonín Kinský, který je taky 20 let, jako jo, to bylo normálně mateřská školka, měl vzadu Radek Kováč, jo, ale a zvládají to ty kluci. Ještě se chci zeptat na Olomouc, protože tam bylo zase 34 platících. Smutný, no, prasátku udělali znova teda, jo. Ale prý se tak nezaprášilo, jak minule po něm. Měl si přivíst nějaký zbytky ještě. Chci se mi říct taková cynická věta, jako, ale čekali jsme to všichni. Jako bohužel, že ten se skup, protože ještě... Já jsem takový optimista. Jo, a já opravdu na té Olomouci pracuju, jako v rámci hybridní války, já tam ty lidi furt zvu, furt nic. Víš, co jim nepomohlo? 0-3 s Baníkem. Jako byl by sice zkreslený zápas s červenou kartou, Macíkovy chyby a bylo vlastně... XG měla Sigma paradoxně vyšší, Letáček chytil 3 góly, no ale ten fanoušek, který přijde jednou za rok, tak se trefí takhle blbě, jako jo. Já vím, ale máš chodit na Sigmu, ty jo. Počkej, tam... v sobotu jsou v Šantovce, v tom obchodním centru, tam, jak jsem je minule káral v létě, že nebyli, tak teď na druhou část těch oslav obchodního centra dorazí. Prý to bude velká akce, má tam být i beseda s trenéry, fanoušky, tak třeba příště přijde víc. To je nákupní centrum? Jo. Mají tam klub Mate? Nemají, člověk. Dobře. Je nějaký ligový téma, který jsme nezmínili a který byste chtěli ještě probrat? Mně se líbilo, první řeku, budu rychlej. Zakončení Jana Chramosty. Konečně české bodlo jsem zase viděl. Furt se tady bavíme obstřely na zadní a šajtle a krávoviny. Normálně český bodlo. Krávoviny. Nazdár, jako, jo. Já mám dvě. Zaprvé jsem byl jako hodně zklamaný z Hradce. Prostě, a Václav Kotal to pak pojmenoval teda dost drsně, pustil se do kvality kádru, do připravenosti těch hráčů. A druhá věc je prostě Robocop Jindřich Staněk, který nedohrál podle druhý zápas v řadě, byl v bezvědomí. Jako to je chlap, který vlastně vlítne úplně do všeho, jako úplně bez hlavě. Bláze. Samozřejmě musí, jako je to brankář. Ale v dobrém, to myslím. V obdivně to říkám. A doufám, že bude v pořádku, jo, protože dokonce i Václav Jemelka, jestli se nepletu, říkal že se mu z toho udělalo blbě a jako ty golmani jsou opravdu jakoby blázním v dobrém smyslu. Já vidím vždycky třeba takový to, on jde do centru, ruce má nahoře a borec mu vlítne do žeber 80-kilovej a oni se nemají jak bránit. To. A prostě golmani jsou trošku jiný národ, bych řekl. No. Ale doufám, že Jindřich Staněk, hlavně jsem chtěl říct, doufám, že bude v pořádku. Já kritizuji Hradec, ale prý na Bohemce to byla ještě větší bramoračka. Jo, ale to jsem čet, jako, že to bylo prý jako v podstatě derby mínus jako všechno, mínus všechno. Jaroslav Veselý byl teda dost kritický. Pozor, já musím říct, že Hradec ještě jakoby Václav Pilář, Ladislav Krejčí, když přišel Kuba Rada na druhý poločas, ty kluci jako umějí kopnout do míče. Ale od Hradce jsme byli zejména v těchto zápasech Slávě, Sparta, zvyklí na to, že se zakousí do krku tomu soupeři. A třeba prohráli, ale nedali mu jako kostičku. A tohle bylo úplně bez emocí. Plnej stadion, ale bez emocí prohraješ, bez emocí vlastně nic neuděláš a jako neznepříjemníš jim to. Pane Kotale, doufáme, že jste jim dal jako bídu a má teďka repre pauzu, no má jako klekněte na ně. Já myslím, že to zvládne. Pavel Vrba, bod zvenku, i bez Patrika Kuliška. První bod Ročník 2003 říkal, to už budu vědět, 3, to už nezapomenu. 2003. Tak víš, já to zapomněl teďka za půl hodiny. Zdravíme Františka Kobernu do Karlových Varů. Máme to správně. Budeme se těšit tady, anebo i někdy třeba na pivu, k čemu se taky schyluje. Liga na Ruby on the road. Jaký zajímavý pivovár, něco určitě vymyslíme, bez klub Maté teda, to si nech na e-scouta v Lize na Ruby budeme pít pivo. Borci, díky moc a díky vám. Jo, a důležitá věc, jsme tu i za týden, přestože je repre pauza. Já jsem zjistil, že vlastně český fotbal bez Ligy na Ruby, jak to dopadlo posledně, že jo, po repre pauze, velký špatný, vlastně Albánie a teda, tak to už nechci, já už nechci pana Šilhavýho nechat dole takhle. Takže za týden se uvidíme. Tak budeme vysílat i po repre pauze. Děkujem. Děkujem. Díky.